Ahoj, vítám vás u dnešního představení dalšího rádoby hračkoidního dronu, který nese název SG-907 GPS. Zase je to pod několika názvy a je to dron, který je nabízen i v české jakoby distribuci, a to za krásných 3749 korun. Takže bezmála za 4000 korun, což už je na ceně zase Sima V1 Pro, Sima X25 Pro, a nedej bože naposledy testovaného SG-108 GPS Max, který stál pomalu 7000 korun a za tu cenu to byla naprostá katastrofa. Tady tenhle ten dron mě půjčil ten stejný kamarád a kolega s tím, že s tímto už létal a měl z toho samozřejmě lepší pocit. Na mě je zase ten dron z mýho pohledu vám představit a ukázat vám, co za tu cenu bezmála 4000 korun v podstatě dostanete. A já už tady na notebooku mám samozřejmě už otevřenou i tu propagační stránku, kde vidím ten dron opět v superlativech. Možná si říkáte, proč testuji a proč vlastně představuji tady tyhle ty drony, když je samozřejmě tady značka DJI, to je number one, a pak tady máme Fimi, případně třeba Autel, že jo, který, když se zadaří, tak taky budu moc si ošahat trošku blíž. Ale zaprvé tady ty firmy, ty novinky zase tak jako nechrlí. Na cestě je samozřejmě V2ková verze Fimi X8, kterou budu dotestovávat, když se mi tam nešťastnou náhodou s vlastní chybou naboural a poškodil gimbal, že jo, a k tomu vedoucí samozřejmě kabeláž. A pořád si říkám, že i představování a ukázka těch dronů v těch relacích kolem těch 4000 korun není k zahození, protože se v českým podání, v českým jazyce dozvíte, jestli za tu cenu to aspoň nějakým způsobem funguje, a pak je na vás, jestli do toho půjdete a budete od toho očekávat to, co vám tam píše ten popisek, ale v reále to bude úplně jiný, ale aspoň to bude říditelný, anebo jestli teda půjdete na bazár a koupíte si za tu cenu třeba základní mini jedničku nebo mini 2 SE nebo Fimi jedničku, miničku ve verzi třeba V1, a budete to úplně mít někde jinde. Takže to bylo jenom tak na úvod a pojďme se teďka podívat tady na tohle balení. Ono to je zase dodáváno samozřejmě v takovým all inclusive pouzdru a je to v more kombu, jak se říká, to znamená, tady je dokonce jedna baterka k dronu plus dvě náhradní. Přitom tady, to, co vidím na těch stránkách, tak tady je baterie pouze jedna. Je možné, že tady tohle bylo ještě o něco dražší, protože tam jsou ty baterky navíc. Tak, takže pojďme se na to podívat. To balení vždycky jako je velice pěkný. Zase jsou to všechno drony do 250 gramů. Jo, ale opět čtu dvoučlánek LiPo, 1600 mAh, 18 minut letu, 4K přední kamera, Full HD spodní kamera, perfektní autonomní režimy, tři rychlosti, a prostě ovládání gesty a tak dále a tak dále. Bude to tak fungovat? Kolega s tím pouze jenom zlítnul a vyzkoušel, že se to vrací. Poměrně prý obstojně. Takže se pojďte na to podívat. Tak zase koupíte takový jako pěkný rodinný balení, já tomu říkám, vysílačka, dron, náhradní baterie, náhradní vrtulky, no a to je všechno. Takže vytáhneme si droníka. Když se na něho podívám, tak je to v podstatě kopie Mavica Pro, takže to bude asi něco staršího. Vysílačka, pozor, ta už je taková, vypadá dospělejší, i ty knipy vypadají dospělej. No, tak. Pak tu máme nabíječku, koukám USB pomalý, takže to budete trochu chvilku čekat. No a pak baterka číslo 1, baterka číslo 2 a tak tohle je verze s dvěma baterkama. Dobře, OK. Takže máme dvě baterky. Ne, tři, pardon, omlouvám se. Takže jednu hnedka můžeme vložit do dronu. Ta se tam vkládá, koukám, jak do Mavica Pro. No a to je všechno. Pak samozřejmě náhradní vrtulky a nějaký šroubováček. Koukám. Jo, super. Takže v podstatě tady v tom balení nic zásadního nechybí. No a teď se podíváme nejdřív na tu vysílačku zase a pak na ten dron. Tak, takže vysílačka. Vypadá
jakoby dospělé. Kniply jsou ale neodšroubovatelné, takže ty jsou napevno, bohužel, ale nevadí. Pozor, antény se dají nějak takhle nasměrovat, tak takhle vlastně vy jste schopni chytnout tady telefon a tady máte potom ty antény. K těm anténám koukám, jestli vedou nějaký drátky. No samozřejmě, že nevedou. To znamená, toto vypadá, že je jenom atrapa, ale že by to mělo nějaký vysílací tady kabílek, to nevypadá. Ať se na to podíváte z jakékoliv strany, takže pokud někde anténa je na 2.4, tak je to tady v tom držáku někde, zřejmě. Ale tohle je víceméně atrapa, takže jestli budu mít ty antény takhle, nebo takhle, jakože bych chtěl do výšky letět, tak na to bych moc nesázel. Zezadu se vkládají baterky, předpokládám, že nějaký 4 tuškový, no jasně. Takže to je klasika, nic, co bychom neznali. A zezadu jsou, pozor, 4 tlačítka, nějaký uživatelský. Ještě samozřejmě musím k tomu najít na internetu návod, abych se podíval, jak se to ovládá. Respektive ovládání bude jasný, mod 2, ale k čemu jsou ty tlačítka? Protože třeba tady na těchto stránkách, jak si mám nějaký popis, ale třeba návod k tomu dronu jsem tady nenašel. Možná budu muset trošku díl hledat. Nicméně, vpředu je zapínací tlačítko, klasický, dobře, tak to se krátce zapne. Pozor, naběhne nám i displej, kde jsou nějaký základní údaje. Výška, vzdálenost, GPSka, který mod letím, stav baterie v dronu a ve vysílačce. Tak jako pokrok, dobře, OK. A pak tu máme tlačítko pro návrat. Rychlostní režimy. Tak vidíte, že už teď, aniž bych studoval nějaký návod, tak krátce zmáčknu. Dvakrát je rychlejší, jednou je pomalejší, tak to je u všech hraček stejný. Pak tu máme tlačítko na video a na foto. Tak, návratový tlačítko, to je jasný. A pak tady zezadu pravděpodobně už vím, k čemu to je, to jsou trimovací tlačítka na kanály. Ano, abyste mohli vlastně, když ten dron nebude ideálně jako třeba vyset, tak abyste ho mohli dotrimovat. Toto je ta prostřední poloha, musíte ji najít podle toho. No, teď. Prostě jasně, tohle vypadá na trimování kanálu. Tak, tenhle dron, podle těch specifikací, zatím vypnu tu vysílačku, má mít dobu letu 18 minut, a to na tuhle baterečku, což je dvoučlánek, o kapacitě 1600 mAh. Je to lipolka, krátkým zmáčknutím vidíte, jestli je nabitá nebo ne, a do dronu se vkládá z vrchu, tak jak jste byli zvyklí, u Mavica jedničky, pročka, nebo u Mavica dvojky, nebo Zooma. Jo? Prostě z vrchu se tam nasvakne a měla by tam držet. No, vypadá to, že jo, nějak to nechci zacvaknout, nevím proč. No, vypadá to, že by se to mohlo dát zapnout. A teď, vysílačku už máme. Kam vkládáme, telefon, to je jasný. Takže, dron, z klasická skládací konstrukce, váhově je to i méně než 250 gramů, takže to je úplně v pohodě. No a popis říká, přední kamera 4K, spodní kamera Full HD, a dokonce tady vidíte, že je tam na popisku 4K. No, tak to si nemyslím, že tady tato kamerka má 4K rozlišení. Ostatně není nic jednoduššího, než udělat fotku, video a dát to do programu, podívat se na podrobnosti a hned vidíte, jaký rozlišení a jakou datovou hloubku ty soubory mají. A všichni dobře víme, jak to dopadlo u minulých dronů. Ta kamera je dokonce polohovatelná, takže je dost možný, že některé z těchto tlačítek bude na polohování a trimování bude jiným způsobem. Na to ještě budu muset najít ten manuál, protože kolega mi ho tady samozřejmě k tomu nedal. Nicméně je to dost intuitivní, ale hlavně tenhle dron by měl na GPSce
držet polohu venku, měl by se umět navrátit na místo startu, což je super, a doma by měl bez GPSky zase dokázat vyset na optický polohování. To znamená zase tady v mým pokoju, když s ním odstartuju, tak by měl držet pozici a nepotřeboval by vůbec GPSku. Ale potom, kdyby nebyla ani ta GPSka, nebyla ta optika, tak potom ten dron je potřeba dotrimovat tak, aby třeba v režimu ATI byl schopný nějak držet rozumně polohu. No a měl by umět držet výšku. Tak. Superlativa. Všecko by to mělo umět. Mělo by to umět gesta, to znamená foto, video. Mělo by vás to umět sledovat. A potom tady ještě jsem četl, že má dokonce režim follow me, takže by vás to zase mělo dokázat sledovat a ta kamera by vás měla udržet v záběru. Nic tady nepíšou o nějakým obíhání. A mělo by to komunikovat i na 5G, to znamená 2.4 nebo 5ková Wi-Fi. A od toho se odvíjí dosah toho obrazu, protože řídící signál u tohohle dronu zase bude na 2.4, to znamená, to může mít třeba 400, 500, 600 metrů. Ale záleží potom na kvalitě toho přenosu obrazu, co tam máte za telefon, jaká Wi-Fi, jak je zarušená oblast, protože se můžete dostat na 20 metrů a konec obrazového přenosu, který mimo jiné nebude lagovaný a rozhodně nebude stabilizovaný, ale můžete se dostat třeba i na 100 metrů. Takže já na to zase budu používat můj Samsung Galaxy S9 a uvidíme, na jakou vzdálenost se tak nějak rozumně dostanu, jestli to vůbec bude fungovat. No, a tohle všechno máte za cenu skutečně 3800 korun. Já teď se pokusím ještě v tomto představování, protože dál už nevím, co bych vám na tom dronu ukázal, protože už tady nic jiného na ukázání není. Ještě snad, když dron zapnu, tak by mohli se rozsvítit ramena a tady vpředu možná bude osvětlení. Vzadu určitě bude dioda, která nám bude říkat, kolik máme satelitů a tenhle dron zase lítá na tu stejnou aplikaci, na kterou letěla SG108, ale je k tomu ještě další ZL aplikace, která je taky použitelná. Tam mě to zase připadá, že někdo vytvořil nějaký prostě androidácký program a pak si to prostě rozkatulkovali jednotné firmy, trošku změnili grafiku, ale ovládání a vlastně to prostředí je úplně stejný. Tak, já ještě teďka udělám jednoduchou věc, že si vezmu takhle svůj telefon a pokusíme se s tím dronem spojit. To znamená, provedu v podstatě spárování vysílačky, dronu a obrazu. A pro dnešek bychom to skončili, protože já potom musím nastudovat, jak se to ovládá, kde, jaké funkce mě to nabízí a pak už půjdu ven a budu zase provádět ty obligatorní testy, na které jste zvyklí. Tak, telefon se spustil, super, já už zapínám Wi-Fi a teď se děje vůle boží. Takže zapínám vysílačku, výborně, a zapnu drona. Zapípala mě vysílačka, zapípal mě dron a teď pozor, vzadu červená dioda bliká, vpředu, jak jsem čekal, osvětlení bílý, teď už je to v podstatě spárovaný a pravděpodobně došlo ke kalibraci gyroskopického horizontu, protože mě svítí trvale červená dioda zadní a přední bílý světýlka. Nic jiného mě tu nesvítí, mám tady signál, samozřejmě GPSku nemám. Pak je otázka, jestli budu schopný nastartovat motory i bez GPSky. A podíváme se, jestli toho drona uvidíme tady v aplikaci. Ano, to znamená, já teďka v podstatě začnu nahrávat tady záznam obrazu, abych nepřišel o nic důležitýho. A pokud se mě podaří bezproblémově připojit a získat obraz, tak to dneska budu považovat za velký úspěch. Tak. Jdeme do nastavení telefonu na připojení a Wi-Fi bych měl vidět už Wi-Fi toho dronu. XL GPS 5G4, to bude ono, super. Doufám, že to po mně nebude chtít žádný heslo, super připojování.
jsem připojený, takže jsme spojení s dronem, díky tomu získáme náhled a jdu spustit aplikaci HFun Pro. Na to by to mělo fungovat v každém případě. Tak. Takže start play. A zázrak se stal se zázrak. Já jsem spojen s dronem a mám obraz. Tak. Takže paráda. Teď akorát kamera mě směřuje dolů, takže ji teďka musím nějakým způsobem dostat nahoru. Tak tímhle tím kameru nedávám nahoru. Tak. Něco. Možná, že ta kamera se ani nedá. Já jsem teďka něco aktivoval, vůbec nevím co. Už jsem to zrušil. Přestalo to. No, nicméně. Ručně jsem si nastavil tu kameru a vidíte, že mám obraz. Samozřejmě stabilizovaný není ani omylem a jestli tohle je 4K, tak já visím. Je dost možný, že bych mohl, ano, opět můžu zoomovat. Ovšem ten zoom je naprosto katastrofální a nepoužitelný samozřejmě. No a když se dívám na tu aplikaci, tak je to, co bylo u SG108. Nastavitelný výkon. Teď můžu nahrát nějaký video, což právě teďka nahrávám. Pravděpodobně se to ukládá do paměti telefonu. Můžu udělat fotku. Dobře, OK. Myslím, že si to budu moct prohlídnout. O ano, už to tady mám. Super. Takže tady to vypadá jakože nadějně. Video si budu moct přehrát. Ano, takže v pořádku. To pak najdu někde v telefonu uloženo. No a zatím jsem nepřišel, jak se naklápí ta kamera. Je dost možný, že se nastavuje vyloženě jakoby ručně, ale říkám, musím k tomu najít manuál. No, takže obraz máme. Funkce návrat, jasně. Trasování, jak vidíte. Dokonce obíhání tady vidím. Tak asi by to mělo nejen sledovat, ale i obíhat. Aspoň tak to tady vidím. Pak je tady i orientace dronu, protože ten dron má samozřejmě kompas. Takže teďka ještě se vrátíme o úroveň zpět a zkusíme si kalibraci. Protože to je základ, aby nám ten dron letěl tak, jak má. To znamená, dám kalibraci. A je to, co u SG108, to znamená, teď kalibruju horizont. Dám calibrate, provádím a kalibrace byla kompletní. Super. A teď budeme kalibrovat kompas. Takže dáme kalibraci, vezmeme drona a říkají nám, aby jsme ho takhle proti směru hodinových ručiček otočili. Ano. A nyní uděláme to stejný, ale v vertikální poloze. Kalibrace kompletní. Tak toto se mi povedlo bez problémů hned na poprvá. Výborně. To na mě udělalo docela dobrý dojem. Pak se ještě podíváme, jestli můžeme VR-kovat. Ano, tady dron umí VR mode, což je super. Takže můžete pak dát vlastně telefon do levných plastových VR brýlí. A pozor, ještě by to mělo umět změnu kamery. A tady si pak vybíráte zase tak, jak u té 108, která kamera bude snímat. Jestli ta přední, nebo náhledově ta spodní, nebo která. Takže dobrý, to by jako šlo. Ovšem, ta kvalita toho obrazu, teď se dívá spodní kamera samozřejmě. A teďka přepneme na přední kameru. Tak. Dobře, to všechno funguje. Takže za mě jediné, co teďka ještě můžu udělat, zkusit po té kalibraci, jestli tady teďka nastartuju motory, protože samozřejmě GPSka tady žádná není. Pro ty případy to ale dám na zem a jenom zkusím nastartovat tak, jak jsem startoval SG108.
Jo, podařilo se mi to. Takže myslím si, že jablko nepadá daleko od stromu. Ha, tady mě dokonce při startu samozřejmě napsala aplikace, že nemám GPSku. A Mode 2 není podporovaný a nemůže odstartovat, proto zvolte Mode 1 optický mod Long Press Video RC Button for 5 Seconds. Aha, takže musím dlouze zmáčknout Video RC Button. Takže teď mám Mode 1, což je ta optická, a když ho znova dlouze podržím, tak mám GPS Mode. Každopádně teďka jsem to změnil na Mode 1 a už bych měl být schopný letět. Nicméně znova takhle jsem schopný nastartovat motory. A takhle je zase vypínám, jo, tím dvojmatem jakoby dolů. Super. Tak za mě, pořádně to tady píše samozřejmě, že mám teďka aktuální mod 1, to znamená ten optický, a že pro návrat do GPSky musím zase změnit na mod 2, jasně, pomocí toho tlačítka. Tak dobrá zpráva je, že dron jsem za prvé skalibroval bez problémů. Bez problémů jsem se spojil s obrazem, a nastartoval jsem ho a změnil jsem mod. To už teďka, aniž bych k tomu měl nějaký manuál podrobný, tak jsem schopný takhle v podstatě už být připravený. Takže já tohle pro dnešek považuji za velký úspěch a jsem připraven na dobrodružství s tímhle kouskem. A nejdřív musím zjistit, čím se naklápí ta kamera, protože už mám zase sklopenou dolů. Ale pro dnešek vám moc děkuji za pozornost, kolegovi děkuji za půjčení, no a těším se na první indoor test a hlavně ten venkovní a ty stability a ty autonomní režimy, protože ty by mohly prý fungovat obstojně. Děkuji za pozornost a uvidíme se u dalšího videa.